Takže ahoj, vítám vás u dalšího dílu ze hry War of Tanks a dneska si ukážeme moje tanky. Takže, co s tím, jo. Máme Chynu, T28, BT7 dělostřelectví, Wolverina, M3 Stuart, Birchigan a Black Prince. Tak, dneska si vybereme náhodného tanka, takže kterýho by jsem asi měl dát, nebo neměl dát. No, skoro všechny jsem měla, ale tu káču jsem ještě neměla, tu si brát nechci, to až budu mít toho bishopa, tak si vezmeme třeba, když už tady to máme otevřené, tak si vezmeme tady 28, už vám ukážu, jak to mám vytuněný na kávečko. Takže, vytuněný to mám takhle. A proč nekoupím tady to a tady to? Nekoupím si to, protože už šetřím rovnou na kávečko. Na kávečko mi chybí jako jenom 1000 hvězdiček, ale utratím tady ty hvězdičky, ty volné zkušenosti a to se mi nějak nechce a proto za to teď hodně hraju, aby se to kávečko mělo co nejdřív. Jinak budu mít Kolumela, ale on stojí 900 000 a já mám jenom 700 000. Tak. Jo, jinak je strašně ráno, tak proto jsem takový ospalej. Za chvilku bude 5 hodin, co? Jo, za chvilku bude 5 hodin ráno. Dneska jsem se rozhodl natočit hodně videí, tak točím hned od rána. Myslím, že si mohl koupit nějaký energiák, jo? Takže... do toho, tak jo. To dívím se, že po ránu tady je tolik lidí. No, oni jsou ty prázdniny vlastně. Ne. Jak jsem ospalý, jako vůbec neumím hrát. O tom jsem taky přemýšlel, že bych si koupil Matildu, protože to je strašně dobrý tank. Je to neprůstřelný, má to dobrý dělo. Já už jsem si ji vyzkoumal a už mám toho Black Prince od toho, takže bych si koupil Matildu a hrál bych jsem za ní a vydělával bych jsem se s tím. Už nebyl. Protože, čo je to, hele, tady jsou i letadla, to jsem přesně ne... Jo, všem vlastně už. Ale myslel jsem, že tady jsou jiní. No, protože s tou Matildou se to dobře hraje, že jo. Když máte štěstí, tak jste tady mezi... Když máte teda smůlu, tak jsme mezi 5, a když máte štěstí, tak jste mezi 4, no. A je to takový rychlý, že jo. To ne moc, ale rychlý to je. Je to neprůstřelný. Kdyby jsem si měl správně dělat takový ty nový tanky, že jo. Doufám, že jste mě teď slyšeli, protože jsem mluvil o Matildě, že jo. Tak kde ten BT7? Rychle, je zima. What the fuck je? A tady je náš soused. 1, 2, 3. Dobrý, nevidím ještě mě nevidí. Tak já se mi jedu ukázat takhle. Ale přitom budeš třeba do kávečka, takže kávečko čau, nebo čau. Já mu ubral, jo! Úplně vedle. Štěstí, že to poslední rána byla vedle, protože 1, 2, 3. Ještě mi nevidí, tak kdo nemohli střílet? Asi naslepo, nebo co to bylo? Tyjo. Máme dobře rozehrátý. Teď jsem to ještě Churchilla. Dělejte. Jo, je po něm. No a co budu dělat já? Jdu do M2 medium. Dobře, no. Oh.
kill. I tak i po ránu si dám kill, zkusme sejmout letadlo. To půjde vedle. Ne! Milimetr malinký, jak mi by zajímalo, co se stane, jestli to s ním to proletí nebo co. Tak, jedem tam na toho headstra, když nevím. Divím se, že po mně nešlo dělostřelectvo, vždycky když začnu natáčet, tak jenom dělostřelectvo, všude po mně, že jo. Já tady netočím jenom povedené bitvy, já točím všechny bitvy, přesně myslím, že tam mezi to patří, jakoby i ty nepovedené bitvy, abyste věděli, že nejsem jako ty ho teď hned zapálili. Abyste jakoby viděli, že nejsem nejlepší hráč a že nejsem ani nejhorší hráč. Takhle, teď tu Matildu zrovna zabili, ale vydržela to. Ale od 5, že jo. Headstře, pojď. Hendrej! No, to jsem si myslel, že ho taky hned sejmou. Že on ještě žije. To on tam ještě tak. Nebo já foka. Tak se ukažte. Tamhle je. Ne, 22 bylo. Dobře, jedít ale. To je to hlavní. Když si zrovna zaměřuju, děkuju. Mohl jsem to mít o jedno víc, ale mi to večer. Aj, bude girl 6 kg. Dobře ty, dobře. Tak myslím, že pro toto ranní video by to mohlo být zatím všechno. Tak. Zatím ahoj.